Máme tady opět jeden z našich nejoblíbenějších dnů a to je Den dětí. Jako každý rok můžou žáci ze základní školy Mariánské náměstí v Uherském Brodě oslavit tento svátek společně s dětmi z mateřské školy Olšava na jejich zahradě. Žáci 8. a 9. tříd připravili zajímavé úkoly pro své mladší kamarády. Ti si mohli užít zábavu při chůzi na chůdách, skákání v pytli, lovu plastových rybiček, hodu na terč a spoustu dalších zajímavých úkolů. Za každý splněný úkol dostali žetony, které mohli následně změnit za sladkosti, záložky a další užitečné drobnosti. Co se ti tady dneska líbilo? Líbilo se mi všechno a pan školník udělal výborné špekáčky. Jako každý rok nám i letos pomohli zaměstnanci školky, školy a ochotní rodiče při opékání špekáčků, rozdávání zmrzliny a organizaci celé této skvělé akce. Všichni si Den dětí na zahradě školky užili a domů odcházeli příjemně, skoro prázdninově naladění. Co se ti tady dneska nejvíc líbilo? Stříkání po ostatních vodními pistolkami. Pro zprávičky z Uherského Brodu David Miloš.